Přijedou maníci s hovnocucem a jako normálně musí odčerpat septik. Jenže po chvíli se z mašiny ozve rachotání a pak ticho ucpala se hadice, vytáhnout nejde. Takže jeden prostě musí dolů. Jde ten, co tomu víc rozumí, 50letý zkušený hovnocucář, plácne tam sebou v trenkách. Ponoří se, za chvíli se vynoří, vyplivne sračky a říká tomu druhému: mladej, podej mi hasák! Dostane ho, ponoří se, vynoří se, vyplivne sračky a chce kladivo. Zase ho dostane! Vynoří se, vyplivne sračky a chce šroubovat! Zase se ponoří, vynoří! Vyplivne sračky! Vysápe se ven! Spustí mašinu a jede to dál. S jistou hrdostí v hlase povídá: vidíš to, mladej, dobře se uč, nebo budeš celý život jen podávat nářadí.